Dobrý den, já se jmenuji Martin Průdek a pracuji ve sdružení CZNIC, kde se v rámci projektu Turris zabývám sběrem dat a dynamickým firewallem. Máme tady taky stánek, můžete se na nás přijít podívat, můžete si zahrát u nás Tetris a dozvědět se plno zajímavých věcí, takže určitě přijďte, zastavte se. Já konkrétně dělám to, že vyvíjím novou verzi našeho systému sběru dat a dynamického firewallu. Možná si říkáte, proč vlastně vyvíjíme systém nový, když starý systém pořád funguje, data se vesele sbírají, aktuální graylist si z našeho webu můžete stáhnout každý týden. Odpověď se dozvíte právě v této přednášce. O čem se teď budeme bavit? Já začnu s historickým okénkem, podíváme se, že sběr dat tady byl s Turrisem vlastně od samého začátku, podíváme se na systém starý, jak to tenkrát fungovalo a v čem byly, asi se nemusíme bát říct, hlavně jeho nevýhody. Potom se přesuneme do veselější oblasti, podíváme se na systém nový, jak jsme ho s kolegy vymýšleli, jaké technologie jsme zvolili a jak jsme pokročili s vývojem a nasazením. Na konci se podíváme, jaké to má interfejsy, na co se můžete kouknout vy zvenku a tím skončíme. Nyní se tedy vrátíme do roku 2014, kdy světlo světa spatřil první router Turris, tenkrát ještě jako součást výzkumného projektu sondy do českého internetu. Routery jste si v té době mohli pořídit, pokud jste tedy měli štěstí, za korunu v rámci nájemní smlouvy. Integrální součástí projektu byl sběr dat a do něj tedy bylo nutné se zapojit. Co nás nejvíc zajímalo za data? Nás už tenkrát nejvíc zajímaly hlavně data o útocích, to znamená primárně IP adresy útočníků plus nějaké informace o vektoru útoku, o který se pokoušejí. Výstupy byly prakticky stejné jako dnes, to znamená graylist, dynamický firewall, který jsme zpětně spali do těch routerů a měli jsme nějaké statistiky. Plus ještě někdy se povedlo úlovek, kdy se nám podařilo zaznamenat útok nebo nějakou nešťastnou záležitost v domácí síti, konkrétně uživatele, kdy jsme potom byli schopni uživatele informovat, aby si mohl svoji síť pořešit. Starý systém se jmenoval UCollect a byl navržený tak, aby odpovídal tehdejším požadavkům, to znamená, bylo to řešení psané na fixní počet routerů, je potřeba říct, že to nebylo žádné číslo veliké, ale prostě se nepočítalo s tím, že se ještě nějaké routery někdy budou vyrábět nad rámec. Zároveň jsme ale ještě pořád přesně nevěděli, co od systému chceme, tudíž jeho protokol byl velmi funkcionálně předimenzovaný a to se odráželo v jeho značné složitosti. To nám později způsobilo značné problémy se škálovatelností toho systému, byly tam i další slabiny, které vyplývaly z omezeného počtu klientů, se kterými se počítalo. To znamená, protokol byl napsán jako klient-server řešení, kdy byl dokonce v něm zadrátovaný jednoinstanční server. A s omezeným počtem klientů souvisí i návrh architektury, ve které hlavní roli hrála databáze, jak si ukážeme na následujícím schématu. Databáze, jak je z obrázku vidět, databáze byla srdcem celého systému, kdy z horní strany od klientů přicházely inzerty dat, následně z pravé strany přicházely updaty v podobě nějakých obohacení o další data, například data z GeoIP databáze nebo číslo autonomního systému. A nad tím vším se dělaly selekty pro účely exportu do statistik, dynamického firewallu a nebo nějakých dalších analýz. Takhle všechno to fungovalo, dokud byl počet routerů omezený. Nicméně, jak jsme začali produkovat Turris Omnia, a můžu si už přepnout další slide, ukázalo se, že databáze nám přestává stačit, přesto přestávalo být kapacitně možné do databáze přidávat další klienty a bylo prakticky nemožné přidávat další statistiky. Jenom pro ukázku, například generování graylistů nám trvá řádově několik hodin. Byli jsme tedy postaveni před otázku, jak budeme pokračovat dál, zda systém zase systém budeme pokoušet nějak upravit nebo napíšeme systém úplně nový. My jsme věděli, že máme zbytečně složitý protokol, který kdybychom se pokusili přepsat, tak by z něj vlastně nezbylo úplně nic. Proto jsme se rozhodli napsat systém nový, pojmenovali jsme ho Sentinel, celým názvem tedy Turris Sentinel a měli jsme jedno hlavní motto, to znamená připravit se na cokoliv z hlediska počtu klientů, protože jeden nikdy neví, kolik milionů moxů se nám ještě podaří letos prodat, takže jsme chtěli být připraveni. To znamená, hlavním cílem nebo hlavním úkolem pro nás bylo udělat všechno škálovatelně. Mít možnost nasadit vedle sebe další železo s dalšími instancemi všech potřebných komponent, ale zároveň už jsme věděli, co od našeho systému chceme, na rozdíl od původní verze, to znamená, mohli jsme si dovolit všechno poměrně dost zjednodušit. Zahodili jsme tedy nepoužívané funkce původního návrhu a je potřeba říct, že z té původní databáze jsme si asi odnesli určité trauma, to znamená, už jsme ji chtěli použít co nejméně a proto jsme se rozhodli, že všechna data a pokud možno všechny analýzy chceme dělat proudově. To znamená, že nebudou mít žádný centrální přetěžovaný bod. K tomu, jak jsme si to takhle krásně všechno nalajnovali, jsme potom potřebovali vymyslet nějakou architekturu, jak to bude fungovat. Dospěli jsme k následující mikroservis architektuře, která se skládá z několika pipeline, které se dále skládají z víceméně hloupých krabiček a každá ta pipeline tak má několik základních úkolů. Je to nějaký příjem a validace dat, přeposílání dál, je tam to obohacení, případné analýzy a na konci tedy databázi máme, ale spíše pro archivační účely. Takovýhle systém by nám, pokud by se nám ho podařilo vytvořit, zaručoval docela pěknou škálovatelnost, protože v případě, že by nějaká pipeline nestačila, bylo by velmi jednoduché ji zduplikovat a případně ji přenést i třeba na nějaký další stroj. Také nám to zaručuje výstupy v reálném čase, není potřeba dělat nějaké dlouhé select nad databází a něco z nich dlouho počítat. Nyní už jsme tady měli rozmyšleli architekturu a zbývalo vybrat technologie. K propojení krabiček jsme vybrali protokol ZeroMQ, na kterém se nám líbilo, že je brokerless a samotní autoři ho popisují jako TCP na steroidech. To znamená, je to něco velmi v podstatě odlehčeného. Má několik komunikačních patternů, publish, subscribe, push, pull, request, reply. My používáme velkou část z nich, konkrétně pro propojení krabiček používáme push, pull. Nám se push, pull v tomto případě velmi hodí, protože nám to zase zaručuje load balancing prakticky zadarmo, jelikož ve chvíli, kdy libovolná z krabiček přestává stíhat, my ji zase můžeme velmi jednoduše zduplikovat a jenom pozměnit konfiguraci nasazení systému. Nicméně se ukázalo, že pro některé aplikace není ZeroMQ úplně vhodná volba, je to hlavně pro uzly mimo dosah naší infrastruktury, mimo naší správu, to znamená například pro koncové routery a je to z důvodu jednak složitějšího nastavení, kdy aby nám složitějšího zabezpečení, aby nám zabezpečení a šifrování fungovalo správně, je potřeba, aby server znal všechny klientské certifikáty, které navíc nejsou úplně standardní. Zároveň nám ZeroMQ poskytuje, může se to jevit jako výhoda, asi většinou to je výhoda, poměrně vysokou míru abstrakce nad nižšími vrstvami. To ale v praxi znamená, že pokud se nám něco rozbije na cestě pod ZeroMQ, tak my jsme jen velmi těžko schopni něco zdetekovat a většinou spíš doufáme, že se to spraví samo. Což my jsme na straně serveru, v naší infrastruktuře vyřešili, takže jsme si dopsali vlastní aplikační protokol. Každá krabička v pipeline posílá pravidelné heartbeaty a pokud se něco rozbije, my se o tom tedy dozvíme. Nicméně z těchto ještě z dalších důvodů jsme pro komunikaci naší infrastruktury s koncovými routery použili protokol ZeroMQ, použili jsme ho určitě taky z důvodu, že je to standardní řešení pro IoT, momentálně ho provozujeme na jednoinstančním C-čkovém uzlu Mosquitto s tím, že jsme si už v počátcích vymýšlení tohoto řešení udělali určitý průzkum, jestli v případě, že nám ten jednoinstanční Mosquitto nebude stačit, bude možné přejít na nějaké další řešení. Zjistili jsme, že řešení existuje, takže jsme v klidu pokračovali dál. V komunikaci s routery používáme publish, subscribe, používáme standardní TLS certifikáty pro autentizaci klientů a my jsme si pro ně napsali vlastní certifikační autoritu. Do téhle chvíli jsem mluvil hlavně o zdrojích dat, respektive o zpracování dat a teď tady zmíním ještě analýzy. Naší momentálně jedinou analýzou, i když už máme kapacitu na to přidávat další, je dynamický firewall. My se ho snažíme tvořit nejen z dat, které nám posílají sami routery, ale i z dalších zdrojů. Momentálně je dalším zdrojem například jsou naše honeypoty a funguje to velmi jednoduše. My se v dynamickém firewallu snažíme přiřazovat každému útočníkovi, respektive jeho IP adrese, určité skóre. Ve chvíli, kdy to skóre překročí stanoven threshold, tak my ho pošleme do greylistu, respektive blacklistu a naopak to funguje úplně stejně. Jakmile útočník nějakou dobu nepodniká nic špatného, tak nám automaticky vytíká z kešky a my ho z greylistu zase odstraníme. Výhoda je, že všechno se zase dělá v pipelinách, to znamená, že je to real time. A nakonec tedy obrázek celého systému. Je to vlastně to nejdůležitější, co jsem tady chtěl dneska ukázat. Můžeme začít tady od leva, kdy na levé straně máme takový náš ukázkový router. Jsou tady vidět sondy sběru dat, je to například Telnetí minipod, což je takový velmi, velmi odlehčený honeypot, který v podstatě sbírá jenom jména a hesla, které případný útočník zadá a hned potom ukončuje spojení. Potom je to dále sběr firewallových logů a malinko bokem je zde klient Haase, který veškerý SSH provoz přesměrovává na naše velké servery v CZNICu. Na to je napojený komunikační interface, jehož první komponenta se jmenuje CertGen. CertGen se stará o to, aby router měl při komunikaci s naší infrastrukturou vždy platný certifikát. To znamená, že pokud certifikát nemá, zeptá se po HTTPS našeho API, cert API, jestli má jeho certifikát, který je vždy vydaný na sériové číslo routeru, uložen ve své kešce. Pokud v keši není, cert API se zeptá certgenu na nonce, certgen vygeneruje nonce, podepíše to pomocí svého kryptočipu. My v tuhle chvíli využíváme toho, že my v naší databázi máme uložené veřejné části klíčů, jejichž privátní části jsou vypálené v kryptočipech na routerech. To znamená, podepsaný nonce se vrací do cert API, cert API uloží požadavek do kešky, ze které si ho vyzvedne certifikační autorita. Certifikační autorita se následně zeptá komponenty checker, zda podpis sedí, to znamená, checker se vytáhne z databáze veřejnou část klíče a v případě, že podpis sedí, tak řekne, že vrátí certifikační autoritě odpověď, že může dále pokračovat. Certifikační autorita se ještě jednou podívá do databáze a v případě, že daný certifikát už v databázi jednou máme, tak ho vrátí, v případě, že ne, vygeneruje ho, v obou případech ho zapíše zpátky do kešky, kde si ho v další iteraci vyzvedne certgen, tak jak jsme si popsali v prvním kroku. Nyní už tady na routeru máme certifikát a komponenta proxy, která stojí v cestě veškeré komunikace s naší infrastrukturou, může začít posílat data. Data tedy posílá po MQTT, napojí se na Mosquitto a přicházíme do naší pipeliny. První komponenta v pipeline je smash, která zabije MQTT a Mosquitto a udělá z toho ZeroMQ, které následně pokračuje už v našich pipelinách. Následuje tedy základní validace dat, nějaké případně další rozbalení podrobnějších dat, které jsou zabalené v tom, co posíláme. Je tam obohacení o další zdroje dat, zase GeoIP databáze, čísla autonomního systému. Následně Pokračujeme komponentou T, která dělá něco velmi podobného, co stejnojmenná Unixová utilitka, to znamená rozdělí proud dat směrem do archivace pro databázy a do dynamického firewallu. První komponenta v dynamickém firewallu, scoreboard, si počítá s pomocí Redisí kešky score pro jednotlivé IP adresy útočníků, jakmile score překročí limit, pošle ho do kolektoru a publishujeme zase tedy přes ZeroMQ pravidlo do našich routerů, kde už na ně čeká komponenta dynamického firewallu, tedy klient dynamického firewallu. Pokud útočník dlouhou dobu nezlobí, tak pomocí Redisích TTLek, na kterých poslouchá event listener a které vyprší, IP adresu z graylistu zase vyhodíme a aktualizaci zase stejným způsobem pošleme do routeru. Trochu bokem stojí Haas, který tedy sbírá data z Haas, je to teda spíš proxy skutečně než klient, a v dávkách je potom podobným způsobem jako z pipeliny přeposílá do scoreboardu. Ještě jsem nezmínil to, co vlastně je vidět momentálně zvenku, což je komponenta Sentinel View, která má i grafický výstup, na ten se můžeme podívat. Je to web na adrese view.sentinel.turis.cz a jsou na ně momentálně vidět základní výstupy z našeho nového systému. To znamená, je to nějaký časový přehled četnosti útoků, jsou tady země seřazené podle počtu útočníků a jsou tady nejčastější hesla, jaké útočníci zadávají, když se pokouší nahekovat Telnet. Dále je možné se podívat podrobněji na jednotlivé útočníky, je možné si rozkliknout nejzlobivější IP adresy. Pokud se tam najdete, tak se můžete podívat, kdy jste, ale aspoň kdy jste útočili, a podrobněji se můžete podívat třeba i na hesla, což není špatné, když se vymýšlíte třeba nové heslo do počítače nebo na Wi-Fi, tak pokud není tady mezi prvníma 30, asi je to dobrý začátek. A můžete se tady podívat i na naše graylisty, tady už nové, momentálně v nich není tolik záznamů jako v našem starém systému, protože nový systém pořád není plně nasazen a neběží na něm tolik routerů jako na tom starém. Na co se ještě můžeme podívat, tak je ukázkový, nebo tak je obdoba klienta dynamického firewallu, ale zase webová. My ji říkáme Vizap a v několika následujících týdnech ji chceme taky zaintegrovat do komponenty View. V komponentě Vizap je vidět, co momentálně dělá dynamický firewall. Já jsem si tu komponentu nechal běžet od dnešního rána, takže se toho tady nashromáždilo docela dost. Zeleně a červeně jsou vidět IP adresy, které nám průběžně do dynamického firewallu přibývaly a zase odcházely, a vpravo jsou vidět eventy tak, jak je počítá komponenta event generator, kterou jsme tam neměli pro zjednodušení. A my si můžeme vyzkoušet, když tady otevřu ještě jeden panel vedle, že pokud teda VPNka bude fungovat, vypadá to, že funguje, teď by se měl načíst aktuální graylist. Načet se, takže to vypadá dobře. A my si můžeme zkusit v reálném čase, aha, už tam někdo útočí z Ameriky, a my si můžeme zkusit připojit se telnetem na jeden z našich routerů, kde běží Sentinel. To znamená telnet na jakýsi záhadný Turris. Zeptal nás se to na login, zkusíme napsat heslo a do hesla taky heslo a máme ho tady. Česká republika, adresa 147.32 vypadá i jako nějaký čutí rozsah, takže je to asi opravdu budeme my. A to by bylo tedy asi všechno. Do Sentinel View ještě chceme časem přidat možnost, možnost vidět data přímo z vlastního routeru, na čem momentálně pracujeme. Zase je to v pokročilém stádiu vývoje, vypadá to, že bychom to mohli mít hotové přibližně do 2 měsíců. Já vám tedy děkuji za pozornost a poprosím o dotazy, jestli nějaké budou. Tak, máte někdo dotaz ke sběru dat pro greylisting? Nejběžnější dotaz, který se objeví v diskuzích, jestli se ten greylist dá někde stáhnout. Tak dá se stáhnout, viděli jsme. Přesně tak, dá se stáhnout. Můžete výsledek vlastně celé téhle věci používat ve svých routerech, i když nejste zapojeni do projektu Turris. Je to tak, můžete dynamický firewall používat i na klasických Linux serverech. Máme nové balíčky Prosuse a připravujeme i standardní Linuxovou verzi sběru dat samotného, která už nebude závislá na našich kryptočipech. Já bych se jenom chtěl zeptat, bylo tam, nebo koukal jsem do toho greylistu, je tam druhý sloupeček zdroj, jak se tam objevil, jestli z Haasu nebo podobně, je někde číselník těch možností? Omlouvám se, co s možnostmi? Číselník, jestli tam je, abych věděl, jaký typy tam můžou být. Momentálně ho nemáme, pokud by to vypadalo jako zajímavá možnost, kterou by se mohli přidat, tak ji asi přidat můžeme. Je to spíš taková lidsky příjemná podoba, abychom věděli, co ta daná IP adresa dělá špatného. Dobře, děkujeme za přednášku. Díky.